Vítám vás u sledování videoseriálu Jak na kontingenčky, který si klade za cíl ukázat možnosti využití kontingenčních tabulek v Excelu. Moje jméno je Petr Vadlejch a budu vás tímto videoseriálem provázet. Máme před sebou již hotovou kontingenčku z předchozího dílu, ukazující celkové částky za služební cesty do jednotlivých zemí. Podívejme se na různé možnosti výpočtu. Základní souhrnou funkcí je součet. Chceme-li změnit typ souhrnu, stačí do sloupce kliknout pravou myší a najít volbu Souhrn dat, ve které zvolíme požadovanou funkci, například průměr. Nyní vidíme průměrnou cenu jedné služební cesty do jednotlivých zemí. Nic nám nebrání vidět více souhrnných údajů současně. Přetažením pole Částka ještě jednou do sekce Hodnoty a následnou změnou souhrnné funkce u tohoto sloupce dosáhneme kombinace obou výsledků, například průměru a počtu. Přetáhnu pole Částka do sekce Hodnoty potřetí, ale tentokrát změním výpočet tak, aby se místo čísel ukazovaly procentní podíly z celku. To lze nastavit opět pomocí nabídky pravé myši, zde zobrazit hodnoty jako a vybereme procenta ze součtu sloupce. Tato volba je jedna z nejpoužívanějších. Celkový souhrn sloupce Excel chápe jako 100% a jednotlivé hodnoty vzhledem k němu vyjádří jako poměrnou část. Toto je obecný princip změny základních výpočtů o kontingenčky. V dalším dílu si projdeme zajímavosti karty Návrh, která si pohraje nejen s uspořádáním seskupených informací. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.